Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme hororový story. Jo. A už nevím, kde je ten název. Ježišmarja. Prostě hororový story, jo, jednoduše. Ano, teďka vidíte, Venda to tady napsala, říká, to nebudu. Budu chvilku blbě mluvit, mám puse tucací bombonek. No nic. Tak ho dej stranou a jdem na to. Když máme radikala, tak půjdeme ve čtyřech? Můžem. Tak jo, tak jdem. Tak jdem. O, oh, ty si fakt normálně takhle najdeš a sedneš si a pohoda. Je dobrý, jo, je dobrý, že tady byly i autobusy třeba jenom pro dva členy, takže kdybyste si to chtěli sehrát s někým, tak je to fajn. Trošku se I bojím. Pro jednoho. I pro jednoho dokonce, ustý, tak proč to hraju s tebou? Ty smrtku. Proč je to kapitola 1? Nevím, evidentně asi to bude mít potom víc kapitol. Očividně, no jsem zvědavá na to, co to bude. A i dubbing. Nemám zaplý zvuky. Ježišmarja! Už mám zaplý. To bylo křeslo? No, abych řekl příběh, protože Maki vůbec neví o tom ani prd. Já neposlouchám. Jde o to, že jsme vlastně na školním výletě a počkej, co to? WTF. Proč je tak velký? No, co tak? Vyžel jsi to. No, mělo to být po tom, že prej jsme jako na školním výletě, kde máme máme navštívit nějakou továrnu na hračky. A tohle by mělo být asi nejspíš ono, no. Mhm. Tak teda asi, jo. Ale můžem. Jo, asi to je jejich jako nejoblíbenější hračka, kterou vytvářejí. Jmenuje se Billy the Rabbit. Celkem děsivej. Dost děsivej. Celkem děsivej, to bych asi svýmu dítěti nekoupila. Radikal, fuj. Rozhodně nekoupila, to fakt prostě, no, prostě divný. Dobře. To vypadá, kdyby byl posedlej démonem. A, malinko. Teďka už by jenom stačilo, kdyby se vznesl. Vidíš, jak se rozbil? Jo. Okej. Okay. Hej, počkej. Bezpečnostní typy pro... Co? Já nevím, někam jdeme skočit. Jo. Jako bezpečnostní typy pro nás, jo. Máme si dávat pozor na nebezpečné stroje. Mhm. Co to bude jo. Máš se držet své třídy. Mm-hmm. Protože když se jdeš někam jinam, no tak ti vidíš, tam je to zabije. Ou. Dobře. Dobře. Měli by tady asi nejdřív rozsvítit. Když si můžeme zajít kam chcem, tak pojď. Jo, tak to jdem prohlédnout. Ale půjdeme radši spolu, jo. Jo. Ou. Ty nubové. Ježišimaria. Hele, tady je nějaká lokomotiva, autíčko. Strašidelný barák. Ježišmaria, proč je to tak tmavý, teďka nevím ani kam jdu. Jo, no, ale tady týpek toho seká zahradu. Jo. Je hustý. Tady je velký ramínko. Ježiši, nesnáším, ježiši, já jsem měla zatáhnout před tímhletím. Nemohl jsi mě varovat, že to bude tak tmavý? Kachnička. Aha, já jsem nic neviděl, já jsem byl ve tmě. Já jsem si furt říkal, že proč je furt tma. Tady je kachnička, hele, tady jsou šipky dál, tady jsou nějaký jako dárky. Yeah. Zabalený. Jo, to je jak Vánoc, tam jsou i ponožky takový ty vánoční a... nikam. Follow the wire to turn the door. Jo, musíme to zapnout a máme následovat nějaký kabel. Jo, tady vidím kabel. Kde je nějaký kabel? Jdeme po kabelu. Vidíš ho na zemi, ne? Já už ho vidím. Ty vogomani, já si mám fakt jako rozsvítit, teda zhasnout. Ježišma... Oh, pozor! Ježišimaria! Ten Santa se zapnul! Tak počkat, utíkám k těm dveřím. No, dveře. Ježišma, to jsou zvuky. On vybuchnul! Ten Santa vybuchnul. Počkej, kde je radikál? Jo, je tam, dobrý, já už jsem se myslel, že nevím, tady nějaká, teďka já jsem u nějaký raketky, aha, to může mít dál, já myslím, že to bude nějaká animace. Přes tu raketu?
Jo, přes raketu. Asi jo, ještě bych se tam musela trefit. No, tady budeme muset přeskakovat. Ježišmarja, to je hustý, ale jak on tam na tom je? Jo, pozor, tady musíme na asteroid. Jenže... Jo, on jako přiletí. Ne. Jo, on asi je ze strany na stranu, jak to tak vypadá. Ne, tady je. Já ho tam teďko nemám. Já to nestihla. Já tam jsem. No, ale prčic. Taky jsem spadl jak dement, no. Tyjo, tak tady to bude trošku na další dobu. Já tomu věřím, že to dáme. Kam si a hop! Ne! Tak ne, no. To bude na dlouho, no. Ha, jsem tam? Ne, ty musíš chodit ještě po něm. Do prčic. Asi to mám, Maki? Jo, já se tady vracím pro Radikala. Jo, on že vůbec neví, kde je, viď? Jo. Hele, já jsem se dostal docela daleko už a jsem už až do... Co? Prosím. Co? Slyšela jsi to nebo ne? Jo. Tady nahoře byl astronaut. No. A on mě najednou z ničeho nic začal prosit, ať ho zachráním, že z nás udělají hračky, protože on je... teďko taky hračka a byl předtím dítě, jako jsme my. O, dobře. Takže tahle ta továrna na hračky je jenom vlastně továrna, no, předělávání dětí na hračky. Vlastně ty děti, co tam přijdou na exkurzi, už se nikdy nedostanou, ano. Takový to, vejdeš, ale už nevídeš. No, něco takový, jo. Jako jo. No a pojď Maki za mnou. No, můžeš jít, jo, nemusíš skákat. Nebo jak chceš. No jasný, já bych chvilku ale počkala. Asi už... po 5 minutách se k nám Radikal tady dostal. Hned se nám svěřil, že umí dělat toby, ale neumí skákat. To je výrobní linka, jak se vytváří ty hračky. Jo, ty numbové, že jak tam byly. No. Okej. Ten Radikal v tom rohu, hele! To bylo... Jo, jako bylo to děsivý. Asi mít to z prvního osoby, tak to je děsivý. Asi ho musíme nechat vykecat. Jo. A? První osoba! Ne, Dobře. Ježi, proč to je nějaký pízeč? Já nevím. Jo, prej si máme jí dát džusík. Džusík nechceme. I don't get paid enough to warn you. Dáme džusík. Carry on. Prej ten školník, nebo co tady uklízí, říkal. Nejsem dostatečně placen za to, abych vás varoval. To je docela mám zajímavý, věď? Jo, taky. Do koupelny mám jít. Jo. Do koupelna. Another student. I don't get paid enough. Nevím. Jsi tamhle? Ne, za mnou, Maki. Tady za rohem, víš? Tady už to vidím. Ok. Ne, že koupil na záchod, Maki, jo? Dobře, tak. Je jedno koupelné jako koupelné. Koupelné jako koupelné, dobře. Tak jdeme na záchod. Já půjdu radši... Jdeme na holčičí, nebo co? Ne, jdeme spolu. Jasný, Vašek nechci jít jako první. No. Tak jo, už tam jsem. Počkej, co? Tam byl nějaký divný zvuk. Hele. Nikdo nás tady varuje. They turned me into a toy. You'll be turned into one too if you don't escape this horrible place. Listen, chances are they're coming to take you now, okay? You still have time, but you have to hurry and you need to leave now. Jo, takže říkal, že byl minulý týden, byl tady taky na nějakým výletě, nějaký kluk, mm-hmm. A že byl už předělaný na hračku a že nás to čeká hned teď. Za chviličku, že se to stalo úplně stejně, že takhle tady jsme byli taky takhle a že za chviličku nás prostě vezmou. Skočte na mě. A tam nemůžem, musíme už odsud utéct, prostě musíme někudy jinudy. Takže Maki, jaká by si chtěla být hračka? Nějaká roztomilá, která by nezabíjela. Ježiš, já jsem se lek jak sviň. Ne! Ještě máme 3 životy. Dobrý. Ty jsi umřela taky?
Jo. Ale klases? Ani ne, a něco jsem dostala. Ale jsme se asi sem měli dostat. Jo. Maki, prosím tě, co je tady tohleto? Mozek. No, operace... Mozek, oči, páteř asi. Jo, Maki, tak mě už to teďko došlo, ono to je od tvůrce toho Ricky Red, jak jsme hráli. Co to je? Protože jsou tady zase ty střeva a podobně. Jo. Jak jsme točili ke mně Ricky Red, to už by to mě tak připomnělo, to už bychom měli natočit někdy třetí pokračování, lidi. Mm-hmm. Doufám, že se na to těšíte. Mám baterku. Taky. Super. Střeva. Okay. Uj. A tady si to sebereš střeva? Ne, tady nesebereš střeva, tady jsme sebrali střeva. Jo. Je vlastně stejný ten ta stejná... ne animace, no... upgradey! Juicíček. Tohleto. Za 100 padé. Já mám 135, beru si no. Já si beru juicíček, protože já nemám dostatek těch... Víš co, sviňáden. Healu. Jo. Okej. No tady teda vypadá teda fakt děsivě teda. Aha. Nemám ráda první osobu. Ne kosmrci! Za to. Nevidím. Tohle v pohodě. To byl jenom jeden, tak dobrý. Počkej, tady něco. Drink your juice to heal yourself. Refill your juice and destation. Jo, ale tak vyhýluj se a tady si můžeš vzít zase znova juicík. Vyhýluju se. Beru si juicík. Vem si juicík. A myslím si, že tohle je fakt jako... Počkej. Co se stalo? Nic. Animatronik. Ja, takže mám na sobě nějaký armor, mi to napsalo. Co se tam u tebe děje? Ježišmarja, to jsou ty děti, ne? Jo, zabijím děti, to chcete. To chcete zabíjet děti. Prostě zabijíme děti, které jsou přetvořené jako hračky. Ježišmarja. Jsou nějaký střeva. Já fakt ale děsivý. A hnusný. Nic. Já, ještě jsme nebyli pak tady, ale tam se když tak vrátíme. Ah! Oh, ten je velkej. Plákej. Máme ho. Dobrý, potřebuji se napít. Dej si juicík, Maki. Počkej, dej si juicík, nebo tak nemůžeš už? Je škoda. Kde seš? Já se otáčím za tebou. Maki s juicíkem, bože. Dobře, tak jdem. Mikrovlnka, tady nic není, nebo je zase něco za... Hele! Všimni si toho, nemůže se táhnout toho, to odtáhnout, protože tady jo, to vidíš. Jo, vypadá to tak. No, ale no uvidíme. Ale nic tam teďka nevidím. To se jak asi nejspíš nějak... Tamhle pozor, další je ten nějaký. Nemůže to zabít. Zve? To je zve? Tašku. Ty vogo, ale houby vidím. Tak pojď ještě tady tudy, teď jsme ještě nebyli, tady nějaký výtah totiž. A myslíš si, že máme jít do toho výtahu? Asi jo. Jako je to děsivé, ale asi jo. Hele, Ečko. Find a security key card. Aha, tak máme najít teda nějakou kartu. Ale tak aspoň víme, co už máme hledat. Jo, v podstatě jo no. Předtím jsme vůbec totálně nevěděli. Ale, kudy? Hele, dveře. Je, pozor. Mrtvolky. A dělá to hrozně divný zvuk, když to flákneš. Všiml jsi z toho? Jako jo, ale není to nic hroznýho. Já si dám džusík. Ještě. Já taky. Ještě džusík, tak dobrý. Hele, mě vadí, jak tady prostě je úplný prd, vidíte. Hele, upgradey. A... Security card, mám kartu. Aha. Za 350 si dám upgrade. A za 200 si dám ještě upgrade džusíku. Dobrý, upgradenoval jsem si džusík. Ne, tak. Si něco tak asi upgradenu, pokud... Hele, máš tu novou zbraň? Jo, mám. Dobře. Ještě jsem se ujistil, protože samozřejmě chci, aby jsme měli všechny zbraně. A tady jsou potom nějak pojistky. No, hele, zpátky no. A pak nějak zase doleva, že jo, tam to bylo. Jo, do výtahu. To je, já si říkám, že jestli zase tohoto bude tak dlouhý, tak jestli to zase potom neuděláme na dva díly.
Viď? No, tak zatím dobrý, zatím dobrý. Zatím pohoda, no. Ou. Někam se teda dostal... Ještě nějaký divný kanibaly. Zmus. Prej, že ty bys neměl být tady dole. I won't tell on you if you play hide and seek with me. Ježiš, ne. Ne. Excited. Albeit first, you better go hide. Víš, co nám řekl? Ne. Že prej bychom neměli být tady dole a že... my máme nahodit pojistky. Do hajzlu. No prej, že prej s náma půjde hrát hide and seek. A máme si jít schovat. Já vím, že byly ty pojistky jedny tady, jo, tak je zapnem. Jenom prosím, a to ne... Hele, pojistky jedny jsou tady. Máme jedny. A o nich je víc? Tři. Ha. To bude hodně špatný. A ještě k tomu ta hudba jako... v tom. Co? Máš jako, že já nevím, třeba když půjde za tebou nebo ta... Je! Vem si radikala. Jdem Maki, běž. Běžím. Dalej. Tudy ne? To je takový dementní. Tady nejsou. Jdu za tebou, jo? Mám pojistky. Super. Tady můžu otevřít dveře. Ježi, jsou mrňousové. Já nic nevidím. Ještě. Pozor! Maki, zdrhej! Ježiš, to jsou nervy. Ježiš, tak to byla hnusná smrt. Ty jsi umřela? Jo. Čekaj, já nevidím vůbec nic. Já právě vidím úplný prd. Potřebujeme ještě jenom jedny pojistky zapnout. Spawneš se jakoby úplně na začátku. A tak to je na jednu stranu docela dobrý, bych řekl. Mám je! Super! Ježiši, oni byli přímo hned na začátku. A já ti něco řeknu, jo. Já jsem se lekl toho, že jsi to zapla. Okej, myslíš si, že teďka zmizel? Ne, je tamhle v dálce, je bagnutej, jo, takže pojďte tudy doma, jo. Jdeme za radikalem. Nebo prostě tudy máme dobře. Jít, jo. Ježiši, a jdeme správně. Jo, tudy, ne, jo, tady, musí to obejít. Ne, že ne, jo, ale... No. Já nevím, proč se mi tyhle ty hororovky tak líbí a prostě se u toho bojím. Dobrý vědět. Je hodně špatný. O, oh, to jsi těla. Fuj. Třeba nemáme ještě. Kam teď? Jo, někam se partujem. Proč už nemáme baterku? Oh. Co to je? Fuj, co se tam spadlo. Turn the crane on to escape. Avoid staying in the trash. Ok, takže tohle všechno to jsou odpadky. Nechápu, jak to, že jsou tady takhle všude odpadky teda, to se ti přiznám, že fakt nevím. Ale nicméně očekávám, že v těch odpadkách nejspíš budou asi nějaký stůry, který tě chtějí zabít. Jako takový ty krysy. No a vidíš, radikál umřel. Takže... Jo, tamhle přesto bychom se mohli dostat, viď? Hele. Tady jsem. A dál, ne? Vždycky stačí jakože jednou jako skoč do toho a... Jo, přesně. A to se nic nestane. No je to ale takový jako nepatrný zvuk, ale něco tam je. Já si myslím, že to budou třeba jako nějaký krysy nebo něco takovýhleho, víš? To by dávalo logiku, ne? Jo, to asi jo. Ale ty vole, do prdelo! Zažila jsem hodně, nebo ne? Jo, slyšela jsem tě i přes ty dveře. Ah. Ty vole, jak to máš jako přežít, ne. A ty jsi nelekla? Mm-mm. Jo, jako trochu. Ježiš, já jsem se lekl jak svin teda. Ale fakt. Tak to zkusíme ještě touhletou stranou. Mhm. Tady radikál už nemá žádný životy. Nevím, tady je blbý vidět, že tam jako dlouho neví, jako do dálky to nevidíš. A? Dostala jsem se trochu. Dál. Okay. Dobrý. Já ani nevím, kam máme jako jít, jo? Tam přesně, kam jdeš ty, no. Jo? Ne, prosím, Mám to.
Kde je Radikál? Radikál umřel. Tak se majte. Takže jsme už jenom ve třech. Jo. Kurňa. Počkej. WTF. Proč je tady sakra nějakej... Počkej! Climb the crane... Jo, počkej, pojď za mnou! Já jsem to spustil právě dolů a máme 40 sekund, než přijde security. Musíme se dostat tamhle k tomuhle tomu, jo? K čemu? No k tomu navijáku. Víš, jak je dole? Nevidíš. Víš, že ne? Nevidím. Tak pojď. Musíme to zvládnout. Dobré. Hop, nahoru, jo. Nahoru, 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 vylez. Jak je to tmavý, tak to fakt nevidím. Počkej. Proč je tady taková tma, já hovno už. A slyšíš něco? Je konec? Já nevím. Ok, jdeme se s tím pokecat. Ježiš, to je divný. Ten týpek nám teďko nabízí, že, nebo říká, že to bylo prostě divný, ale tak pojď, co takhle, kdybychom naskočili do autobusu a odjeli? Slyšíš sorry, to? Jo, sorry, ale neodjede tam z takový, já tam říkám. Jo. How rude. It doesn't matter though because I got you now. I think it's about time for your little surgery. Nah. See you soon. Protože je čas na to, aby udělal nějakou menší operaci. Já se čím bát, co se takhle bude dít. Můžem vyjást ven? Nemůžem. Co teď? You want to survive. Hele! Pojď za mnou! Rychle, to je ten školník, nebo školník, ten uklízeč. Jo, nás vysvobodil, jakoby. Nám pomohl, no. Jdem tudy. Proč jsou tady takhle ty... Past these rooms, the security system must not detect its toys. Jo, nesmíš si dotknout těch hraček. Ne, mně přijde ne, jako, z toho že... se vytvoří něco. Jo, že ten security, že nesmějí detekovat, že hračky obživí, takže musíme ho zabít. Zabo. Dělej. Já ho budu zabít strašně tím... moc hápek. Má no. Potřebuju chlastat. Já jsem mrtvej. Já ještě mám jeden život, jo, pro info. Ty jsi taky mrtvá? Ne. Člověk okay. Nemůže ani to schovat. A já, že bych ho bagla? Jo, bagla. Oh, šikovná. Good. Super, já si dám pitíčko. Ne, vlastně nemusím. Už má, co to je? A tohle je jako co? No, další típci. By the way, dávám si asi... Já už nemám HPčka zase. Já jsem taky umřela. A ty už nemáš žádný životy? Mm-mm. Takže... Ale ještě jsem se spawnula. No už ne. Hned mě zabili. Oni byli Kurňa. Na tom místě, kde jsem umřela. Kurňa, co teď? No nevadí. Maki, já jsem tady poslední. Počkej. Počkej, já ho bagnu. Dobrý. Vendo, už je to jedno, už tam nejsem. Ne. No, nevadí. No, některých věci tam byly jako dost zdlouhavý, navíc asi by se mi spíš líbilo, kdyby tam byly daný nějaký dialog nebo monolog, když tam někdo mluvil, protože vlastně, když se zaměříte na něco jiného, tak to vlastně jako nějak neposloucháte, vys já. Takže to. Ale jinak jako dobrý, ty smrti byly fakt děsivý, ty byly fakt divný, ale asi tak. Nevadí, že jsme to nedohráli, pokud jste to dohráli, tak mi to napište do komentářů. My si uvidíme další videjka, takže si mějte krásně a čus. Čus.